Doktorka Eva Randárová Bílá absolvovala v roce 1978 gymnázium v Olomouci. Následně vystudovala lékařskou fakultu na Univerzitě Palackého v Olomouci, kde promovala v roce 1984. Ze všeobecného lékařství prvního stupně atestovala v roce 1987. I hned po atestaci nastoupila jako obvodní lékařka v ordinaci Okresního ústavu národního zdraví Olomouc v Horce nad Moravou. V roce 1994 tento obvod privatizovala a působí zde dodnes. Doktorka Eva Randárová Bílá pečuje o zdraví již třetí generaci svých prvních pacientů. Neodmyslitelnou součástí její práce je zajištění kvalitní lékařské péče o nemohoucí pacienty, jež jezdí ošetřovat do jejich domovů nejen v Horce nad Moravou, ale i v širokém okolí. Být lékařkou bylo jejím snem a přece vzetím již od dětství.